Sebe největší hovno, kámo. Ty jsi to no. Kámo. Ty píčo. Ale že kdyby nepřidali tady ty vyjebaný mrtky, vole, movementový, jak bych to ještě klidně hrál. Ale si mají do jako do píče. Totální hovno. Asi nebudu rád bandáže a vole jak cigána. Gypsy is the best, on right? Se fakt budu dávat jako bandáže, jo? Cone. Oh my god, fully beast! Get the fuck out! Hey, bitch. Fully beast by Big Bill. Big boss. Já jsem si jednak zasloužil podle mě. Kdo tam hantí, vole? No way. Kamu ty kurvo? Ježiš. Kamu, co to je za klič děcko vymrdaný? Jedno matro. Nemám med! Halo! A dost píča, jdem dolů. Tohle ti mrdám. Jaha. Kamo, já nemám matro! On taky neměl. Vypadá to černá huba. Kamo, můžou ty cigáni přestat stavět? To je legit insane, kamo, to je legit insane do piči. Kamo. Jak on má dosáhnout 100 na 100? Tak nemá. Kamo. Může mě už někdo jít fightit? Konečně, jo. Ne, Venom do piči! Tak to je fully over. Okay, no. Co to je? What the fuck? Okay, já se nachám asi. Kde je moje kára? Halo? Halo? Kolik má production? Kamo, dobrý, v klidu, ne? Kamo, jde týpek, to píči.
ještě. Nejde v autě, ale jsem jenom může střílet. Kam je dáš? OK, to co. Jak tohle funguje, kámo? Můžu to stiknout do jeho těla a dám mu to třeba za 100. To jsem posral! Dobrý, dostám WP. Dostám ti WP v publiku, to co je, kámo? Ne. Počkej, nepušuj mě. Kamo, se zvukej do píči. Jste kokot, kámo. Já vůbec nevím, co dělám. Nice. Prosím, neříkej mi, že jsi chudej. Nice. Co nejde vz... kamo... Co nejde brát? Třeba... OK, to je SMGčko a pořád nechápu, jak funguje to Excalibur. Kámo, mně přijde, že tady v té hře vůbec nejsou shieldy, kámo. Tohle nedá shieldy ten crack, co? Tady není zóna. Nasypalovala. Tohle nebyl ten posypavý play. Dobrý, holděte ho, ať ho holčíte tu pěch vedle mě. Halo, ty ksanko, dělej něco. Nulo, tam. Typek je chlůvec velečil auto. Ale jako má tu bazuku, no což je annoying. Vezmu Scar, to střílí strašně pomalu. Tady tohle je dobrý, ale střílí to pomalu. Dobrý, jedem! Vesy. Jaka. Kamo, se posral, že tady budu buildfightit, ne ty kokota. Po 18 rokách. Bazooku, kámo, to je jako hovné. OK, nice! Uuu!
Jako už dva viny, to se posral, ne? Ale nevidět, že jsem prostě jen be...